Čau, čau, zdraví vás Kuncuš, já vás vítám u dalšího dílu z Vovka z naší série Hunter Story. Dneska jsme u 24. dílu a vás zdravím teda po hodně dlouhé době, protože jsem dlouho natáčel, bylo to zhruba 3 měsíce a pokud sledujete kanál, tak jistě víte, že jsem vám o tom už něco povídal, ale dneska nebude žádný povídání, dneska jdem prostě hrát. A už tady zapínám stopky, dneska to nebude až tak dlouhý, protože nemám milion času, ale něco natočíme. Doufám, že se mi to teda nějak moc negribe a můžeme už na to jít. Co se týče informací k let's playům, tak si myslím, že už jsem tak nějak všecko řekl. Takže asi už úplně není co říkat, nejsem si tím vůbec jistý. Jestli bych vám neměl třeba něco ještě povědět, ale možná si třeba při tom natáčení vzpomenu, tak pilně sledujte, užijte se mnou tuhle krásnou skoro 19. hodinu. A já už jsem teda strašně dlouho nehrál, vidím, že to mám nějaký makra. Ježíš Maria, co to je, k čemu to je? Asi teda nebudu dneska žádný skill, co tak vypadá. Ale teda musím uznat, že ty makra si vážně nepamatuju, akorát si pamatuju, ježiš, proč to zavírám. Pamatuju si tady ten Mark Pool, jo, že to, no, jo, to se bude hodit, to vycastíme. A já, už jsme si splnili quest. Jelikož máme 29,5 skoro, kolik ještě zbývá, zbývá ještě 60%. Tak, aha, to se odevzdává tady, no, tak to mě zkazilo můj plán. Tak jdeme na tenhle questík. A zkusíme zabít tady nějaké ogry, které se nám vůbec nelíbí, protože jsou strašně zlí na nás. A co mi to tady padlo, z nich něco úplně super, tohle beru. Co mi padlo, úplně něco super na questík. Tak si dáme accept a uvidíme. Tak pojď ty, zloduchu, ani ke mně nestíhneš dojít, to už je po tobě. Kámo, nemáš to lehký, já vím. Co se týče XP-ní Huntera, tak je to opravdu easy na těchto levelech. Žádný stres, pohodič, ježiš, trochu to laguje. Žádný stres, pohodička. Můžeme si jet. Náš, ježiš, tady je moc, náš styl, nikdo nás nám v tom nezabrání. Tady teda trošku, no, trošku jim utečem. My nám neublížili. Ježíš, teď jsem tady nevěděl. Ježíš Maria. Když se daří, tak se daří, že jo? Ježíš, počkejte, to lutovat počkejte. Teď mě to teda trošku zavařila. Dobrý, mám ještě 50% životu. Dělej, pojď, steady shot. To nestíneš, super. Ježíš, mohl by použít taky tohle, jo? Ježíš, pojď, pojď se, pojď, prosím tě. Musíte jít, ogre jeden. Dobrý. Zkosil jsem to, protože jsem prostě svak. No, tohle asi už radši říkat nebudu. Prostě jsem to zkusil. Jsou fakt zlý ty ogrové, jako musíte uznat, že prostě ogrové nejsou nic pro mě. A prostě jsem radši na takový ty třeba sukuby, jo, ale ogrové to není nic pro mě. A dal jsem je v pohodě, takže není co řešit. A já teda teď si říkáte, co dělám, tak já přemýšlím, co vyhodím, protože mám plný bug a vyhodím třeba tohle blbost. Když to se hodí. Říká, tak vyhodím něco jiného. Mistry, mi hele, pete, já ti dám nažrat. Kde se žereš tady? Tak, dej si. Tak, a uvolnil jsem místo baglu. Takže počkat, co ještě tady máme splnit? To už jsem splnil? To se mi nějak nezdá. Ježíš, kvěstu, už to máme zelený. Asi by se měli už valit někam jinam. Jo, už to mám splněný, super. Čekat, co ještě tady? Head off. No, tak si ještě splníme ten quest. A ježíš, co tady je? Jsi mrtvej? Tak, padej. Čekat, já tady mám zabít nějakýho bangalaše. Vůbec netuším. Jo, to si pamatuju, počkej, to někde tady, ne? Čekat. Tady nahoře by mohl být. Jo, to je ono.
Pojď, kámo! Jsi mrtvej! Ježišmarja, co se to vyvolal? O, to nás mělo zabít! To si jsou pesty, jestli nás to bylo. No a teď doufám, že teda nahrávám v pořádku, jestli zase si tady nepovídám pro sebe, doufám, že ne. Ale to se s tím až pak video budu nahrávat. Jo, co se vám neřek je, že vy vlastně po mém videu, co se týče nahrávání po 3 měsících, vy uvidíte tu informačku, jak jsem vám tam ukazoval, ale pak po ní uvidíte vlastně ještě jedno video před tímhle. A to z jednoho prostého důvodu, to bude totiž starší video. Ale já jsem byl tak moc jiný ho uploadovat, co jsem vlastně říkal v tom už svém jednom videu. Že jsem byl tak strašně líný ho uploadovat, že prostě jsem ho tam nedal, takže ho tam dám až teďkon a nebude to moc jako souviset. Ale musím ho tam dát, abyste viděli pokračování, pokud teda sledujete pilně. Abyste to měli celý natočený, protože vlastně všechno s expení bude natočené. A já už se blížím tady za krokoliskama. Je to krok, jo. Počkat, neříkej, že to byly ty po cestě, tyhle. Ježíš Maria. Tak já celou dobu mím po cestě. Ježíš, já jsem blbej. Však já kecám. No jasný, to mě bylo jasný. Však já kecám. Tak já pak zapomínám dělat, co mám. A oni jsou vlastně, jo, jasně. Hele, ty mi to tady moc nevybírej, orku nějaký. No, každopádně. Ježíš, já jsem jich tolik po cestě potkal a teďkon z toho nebude nic. Teďkon z toho nebude nic. Nějak jsem se rozhodl, že možná budu dělat videa trošičku kratší. Protože to asi není ono, ale to je jedno. Protože pak se to tak dlouho vlastně nerenderuje. A možná je to i pro vás pohodlnější, že si nemusíte vyhrazovat 40 minut na video, ale třeba jen 20. Určitě to nechci dělat 5-minutový, ale kolem ty 20. Samozřejmě ono občas třeba to nevíde, protože se snažíte vlastně něco třeba rychle dojít dungeon, nebo a nevím, něco takového. Jako, myslel jsem si, že dneska udělám level 30, ale moc to tak nevypadá. Protože ty questy nám teda nejdou úplně zrovna tak, jak by mohly jít. Takže mohl bych používat Hunter's Mark, to je dobrá rada, docela. Čekej, ještě tady? Jo, ne, ne, tebe nechci. Tebe taky ne, dobrý. Je to dobrá rada, ale ono na tomhle levelu je to úplně jedno. Hlavně, že zabijete příšeru a fokus se vám doplní. Co bych vám ještě mohl říct? Už nevím. Vše docházejí slovíčka. Ale vidíme tu grožu, krokolisko. Ježišmarja. Ježišmarja. Honem valíme, vzít si jeho. A ona nám. Svině. Nic nám z něho nepadlo, což je smůla. Protože my jsme se těšili na jeho epický loot. Třeba nějaký epický look, který by byl lepší než tento. Počkat. Já krajkovač se vel 18. Neříkejte, že já nemám look pro 28. Aha. Takže jakože až teď jsem si nasadil look pro 28. Jako jo, jsem fakt borec. Ještě tohle bych si mohl nasadit. Jo, to si taky nasadím. Tak teď jsem si úplně upgradeoval, úplně to tajem. Počkej, ještě tohle? Jo. Místo Strange Mode nepotřebuju, že tohle. Teď se totálně vytunil a budu dávat damage k krávačům teda to. Ty krávo, to jsem to rozjebal. To je hustý, co? Ta čumíte, teď to chcete taky, ale bohužel. To mám prostě jenom já. Se fakt omlouvám všem, co se dojí, ale prostě nešlo to, já musím si ho nechat, musím si ten look nechat, jako vy na něj nárok nemáte. Fakt je to mrzí lidi. Já se budu snažit vám to nějak vynahradit, fakt nevím, jak to udělám. Fakt nevím. Budu o tom přemýšlet, teďka dokonce videa o tom budu přemýšlet, ale fakt nevím, jak vám to vynahradit. Jedině tím, že vám dám velkou dávku keců. Hele, kam jdeš ty? Ty petíku.
Pojď sem. No, kam jdeš? Mám kočičku. Čekat, kočička, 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 karenci. Ne, kde to je pet? Jo. Kočička je docela dobrá, ale asi ju hodlám vyměnit. Počkej, já mám vlastně víc petů, že jo? Mám víc petů. Dismiss pet. Jo, tohle je samozřejmě můj první pet. Mluvte mě teďko na chvilku, ale chci kouknout, co mám za pety. Jo, ještě mám pavoučka a možná budu může mít takovou nebo jenom dva, že jo? Že jo? Revive, feed, ještě se to kecám. Call pet. Jo, můžu mít jen dva. Čekat, tak aspoň jednoho. Tak, dobrý. Dobrý problém vyřešený, valíme dál. Valíme tam. Ne, toho nepotřebujem. Ježíš, tak kde já fakt jsem tak blbý, já celou dobu potkávám ty krokodýly, který mám zabíjet. A pak ani jo, tohle je on, výborně. A pak ty jo, ani vlastně si nevšimnu, že celou dobu kolem ní chodím, no. To jsem celý já. To jsem celý já. Se zahantré to expení až tak moc nudný. Že je to až moc nudný. A tak já jsem možná po cestě nepotkával jenom tyhle ty krokodýlky, já jsem možná potkával ještě nějaký jiný. Teda ten luk teda na to, že je o 10 levelů lepší, nedáváš takový perdy. Čekal jsem od tebe víc luku. Zklamal jsi mě. Zklamal jsi mě luku. Opravdu jsi zklamal. Čekal jsem fakt od tebe něco lepšího. Jako neříkám, že jsi špatný, ale prostě mě bys dává fakt větší perdy. Co mám vůbec za talenty? A jo, survival, teď používám vůbec explosiv. To taky není úplně nejlepší, na expení ten Beastmastery by byl asi lepší, ale já to moc nemusím toho Beastmastery. Mně přijde, co až tak super není. Tak, ale co je super? Že půjdem odevzdat questy, protože už nemám tady na pany krokodýly náladu. Už mě naštvali. A taky bychom se mohli vydat do jiné oblasti. Teoreticky. Byste mě mohli napsat, pokud teda ještě furt sledujete. Ještě vás to ještě neomrzelo, jestli vás to nepřestalo bavit. Byste mohli napsat, doporučit oblast 30 až 35, nebo nějakou takovou pro 30 plus. Kam má mít, kam by se vám líbilo, abych šel natáčet. A já tam pro mě za mě klidně půjdu. Samozřejmě podmínkou je, aby to byla oblast pro Hordu. Pro Alianci tam fakt nepůjdu. Fakt sorry. Tak pokud něco napíšete, tak mě nedělá fakt problém, že stejně nemám místo v Vágu. Mě nedělá problém tam fakt jít. Já teda sám osobně teďko nevím, kam bych šel, bych se musel kouknout na mapu, co to vlastně je, protože už to nepamatuju, tak z hlavy to fakt nedávám. Čekaj, není tohle lepší, jak můj? Ne, není. A to vážně také z hlavy nedávám, ale vy byste mi mohli napsat. Pokud se vám bude chtít, tak můžete. Takže já jsem se tady prodal pár věcí z Báglu, abych měl na odezdání questíku. Abych si mohl tady vzít ty hodně, takže beru třeba tohle, protože to prodáme za nejvíc. Žádný další nám nedáš, fajn. Říkáš, už level 29, už žádný další nepotřebuješ. Fajn, ty mi taky nedáš, super. Teď bych mohl valit směrem tady nahoru. Young Panthery nerad, ježiš, ty jsem taky míjel, že jo, celou dobu. Ach jo. Tak doufám, že mi tohle neublíží. Neublížuj mi. Počkej, teď jsem se zamyslel, nevím, co jsem to říkal. Co ty tady 78? To je kurňa. Čko, nevím, už jsem zase. Kdo to je? Co to je? Void Walker. Hoj, zl zabít. Ne, já líky nekilim, a nejsem čurák. I když, mohl bych. Sedat. Hej, ty jsi smrt. A sedu na něj, na to, že jsem v Let's Play, budu se chovat jako hodný hordák. Já to většinou nedělám, ale oni to často dělají, že třeba aj ty 85 mě prostě jdou zabít na jednu ránu, což mě přijde takový trošku jako neférový, no, ale tak okej. Okay. S tím nějak smířím.
Musíme přežít blbí lidi, nebo ty, co si vyvíjejí zlost na nevinných hordákách. Ty jste možná viděli střih, protože jsem to musel useknout, protože mi tady čekal pes a nechci, aby mě čekal do videa. A nevím, o čem jsem už mluvil. O tom, že nerad killím alíky. Teda rád killím alíky, ale v battlegroundech a ne tak srabácky, čurácky. Jelikož jsme level 29, tak až teď mě napadlo, že bychom si mohli zajít battleground. A to, jakože máme 15 minut let's play, což je poměrně už dost, že bychom se dneska udělali takový kratší let's play. A do příště vy mě napíšete do komentářů, pokud teda jste tak ochotní, mě napíšete, kam byste teda chtěli, aby šel XP 30 plus. Mně je to fakt jedno, já se rád přizpůsobím a budu samozřejmě rád, že vy budete aktivní a budete něco tam komentovat. Takže příští díl si zajdeme BGčko, jakože na level 29, protože to se hodí. Ještě tyhle questy splňovat nebudu. A zajdeme si BGčko, pak uděláme 30, uděláme si tady ty questíky, možná ještě uděláme tyhle, pokud se mě bude chtít. Uvidíme, jak na tom budu příště. Ale vy mě napíšete, kam bych měl jít. A příští díl si dáme BGčko, pokud teda stihneme možná tak jenom jedno, nebo půjdeme expit, uvidíme, jak to bude vypadat. A tenhle díl se s vámi rozloučím a budu čekat na vaše ohlasy. A naplánuju se také suproje, aby to bylo prostě suproje naplánovaný. Já děkuji, že se to vydrželi sem, dneska jsme to měli teda nějakých 17 minutek zhruba, což koukám tady dole. Takže to bylo takový kratší, ale vůbec si nemyslím, že byl jako nějaký hrozně krátký. Myslím si, že je to akorát na ten let's play, taky nemám žádnou spoustu volného času. Teď doufám, že se vám video líbilo, jsem rád, že jste ho zlídli až sem a pokud se vaše tvorba pokud se vám moje tvorba líbí, tak určitě zanechte odběr, jestli nemáte, lajkujte, komentujte a já budu hrozně rád, budu vám taky něco odpovídat a uvidíme se u dalších videí z WoWka, možná i z mý nový série Hearthstoneu. Tak jo, takže čau čau.